No já vás zdravím, díl druhý Pickaxe simulátoru a budeme pokračovat dneska na měsíci, už jsme se tady trošku něco pomálo pofarmili, jdeme se podívat, co tady je dneska za všechny orečka. Takže máme tady coal, moonstone, basic chestku, copper, ten jsme, chromium, aluminium, něco málo jsme pofarmili, aby jsme to trošku urychlili. Titanium, dobře, copper, titanium opět, jo, ale 10 milionů za titanium, to je neuvěřitelný. Hele, uvidíme, kam se dostaneme za 2 minutky. Tak, za ty 2 minuty jsme se nedostali ani na 100, ani tohle ten jade nedokopem. Takže jdeme zpátky a uvidíme, ukáž, počkej, vypneme to, sell orečko, ukáž, kolik bude mít, 48 milionů, dobře, tak to je na vylepšení určitě pickaxu, 150, speed 70, to si myslím, že je úplně parádní a můžeme tady rozjet klidně UFOek jedno a tady to je dokonce něco legendárního, počkej, ne. Aha, jo, takhle, hustý, tak dobrý, tak dáme open. Co nám padne z vajíčka za 10 milionů? Nějaký common. Takže to dáme co? 10, 100. OK, baby, no. Dobře, my tady budeme muset, si myslím, pofarmit pořádně nějaký ten power, aby jsme se, a my ho tady ani nemůžeme těžit ještě. Takže musíme autotrain. OK, nemůžeme, 25 000 už. 25k Robertů. Proč na tom můžu těžit? Jo, nebo 5 bilionů. Aha, jo, takhle to ono funguje tady. No tak to je super. Tak my tady vyfarmíme nějaký power, aby jsme se dostali aspoň tyjo, takových 50 milionů si myslím, pak budeme pokračovat v autominu, kam se vlastně ve výsledku dostaneme. Protože ty Roberty, to si myslím, že je teď úplný nesmysl, tam se nemáme šanci dostat. Tak 50 milionů máme a doufám, že teď už aktuálně se přesuneme do nižšího levelu, doufám, že se budeme blížit k těm 250 třeba. Už, aby jsme z toho vydělali pořádný cash. Uvidíme, kam se dostaneme. Já si myslím, podle toho, jak to teď vidím, že ten jade už bychom mohli, si myslím, rozkopat. Ten, který je kolem 80 metrů. Jo, teď aktuálně jsme na nějakých 60 a je to zatím dost v pohodě, si myslím. Ej, bylo akorát lehký zdržení, nic velkého. Aluminium nás taky zdrželo, chromium, to nás zdržuje hodně, ale to si myslím, že ještě je dobrý. Další chromium, ale aspoň z toho 17,3 milionů coinů, to si myslím, že už je jako hodně. A máme ještě 250 gemů. My se musíme zastavit ještě nahoře a tam ty gemy pořádně vyfarmit. Tak, narazili jsme na jade a má 22 milionů HPček a vytěží nám 266 milionů coinů. Já si myslím, že to zvládnem tak akorát. A pak půjdeme domů, prodáme to všechno a uvidíme, co všechno z toho dostaneme. Tak, ještě těch 8 vteřin vydržíme, počkáme si, až nás to portne nahoru samo. Tak tady už je opal a za ten opal už je moc. Tak, sell ore, tak máme 450 milionů a to znamená lepší pickaxe. Znamená to lepšího pracovníka, 2x lepšího pracovníka. A kolik nám zbylo? Nám zbylo 36 milionů. To s tím bohužel asi nic moc úplně dělat nemůžeme. Můžeme pokoupit nějaký vajíčka, jestli se nám třeba podaří epického Dragonflye, jsme si vybrali teď. Ještě dáme další, kam se dostaneme. OK, Kyklop, rare, dobře. Tak, musíme trošku obměnit i ty pety, jo. Zase Kyklop a epický Dragonfly. Co tady máme? Kyklopa zase, to nic. V pohodě, pojďme další vajíčka. Kyklop, epický zase, to už bude mít možná, to už bude mít i s hvězdičkou, to je super. Dragonfly dvakrát Dragonfly. Dobře, to se hodí. Tady zase popadne, zase Dragonfly, dobře. Tyjo, tady ty padají. Tady padají ty RR
A legendary padají dost, tyjo. Nebo co to je rare? Ne, epický tady padají hodně. Je tady velký procento na ty epický, já si musím podívat, kolik na to je. Reálně na ten epic je 6%, tak to je hodně. Já si myslím, že když tady z toho vytáhnem toho legendárního. Počkej, už nemám místo. 100 vajíček minimálně, vypadaly mi bohužel Dragonfly, ale máme 2hvězdičkovýho Dragonfly, což je huge, si myslím. A my se teď budeme podívat schválně, počkej, ještě tady mám nějaký rank. Každý procentíčko je tady k dobru, hedge speed tady máme další. OK, a jedeme dolů, kam se dostaneme dolů? Tak hele, zbývá nám ještě minuta, já jsem to zapomněl zmínit, už předtím. Dostal jsem nějaký lucky potiony, dostal jsem nějaký coin potiony a strawberry, který mi pomáhají v kolik value vlastně to bude stát, to orečko, a jak velkou šanci mám na to, že mi padne nějaký dobrý orečko. Jako je třeba to chromium, jako je třeba ten jade a podobně. Těžíme aktuálně o nějakých 120 000 víc na speedu a já jsem si opět neudělal ty gemy. Ajajajajaj. To jsem zase prokaučoval. Hele, to se možná vrátíme a reálně to možná restartem. Ale tady bude kousek, by měl být ten jade už. Vytěžil bych ten jade, který bude mít jako mít spoustu peněz za něj. A myslím si, že s ním to půjde už potom líp a líp. Otevřeme si taky nějaký stovkový vajíčko. Za 100 milionů jedno vajíčko. Nebo dvě třeba. Ať vytáhneme taky trošku jiný pety, než tady ty epický. Myslím si, že z toho bude mít víc. 364 milionů lapis. To si myslím, že je dost v pohodě. Týpek to profrčel kolem mě, tak ten je úplně na jiném levelu, si myslím. Ten už tady hraje ne asi 2 hodinky nebo 3, ale nějakých pár dní. Opál, ještě tady máme, ten bychom teoreticky měli stihnout taky ještě. Ale vidíte toho borce, co tady je, ten jede jak blázen. Ten je nezastavitelný normálně, ten už takhle profrčí až dolů, si myslím. Tak, tady máme ještě 121 milionů. Rozhodně budeme potřebovat co nejníž to. Využijem těch 15 vteřin, si myslím, úplně naplno, protože je škoda tady nechávat ty spodní orečka, které už jsou jakoby dražší. Tak, myslím si, že to je asi všechno. Tak, vypneme to, prodáme orečka, co nám z toho všechno popadá, kolik bude mít, dáme bilion, nedáme bilion. Dobře, ale my můžeme za 750 míčů. Pickaxe, dobře, ten je dobrý, to už je jako dobrý skok, tyjo. Za 750 lepší pickaxe a pak bych tady otevřel takhle jedno vajíčko. Epický UFO, tak to je hustý. Pojď, ještě jedno. A druhý epický UFO. Wow, kolik na to je procent? Kolik na to je procent? 0,0... Ne, počkej, 5%. Dobře, 5% na UFO. Dobře, nehádám se. Nehádám se, 5% na UFO, ale je to dobrý. Tak, ještě můžeme jednou. Počkej, to je jenom 10 milionů. Už to neotvírám po vícero. Já jsem si toho všiml až později teď. Tyjo, to jsem úplně prokaučoval. Pojď, další epický UFO, dobře. Ještě můžeme otevírat něco. Utratíme to úplně do mrtě. Ať máme vlastně 0 a pojedeme s čistým štítem. Jiggly. Jiggly padnul. Jigglypuff, to je jak nějaký Pokémoni. Vypadá jak Pokémon. Tak a tady ještě jednou vajíčko. Tak, nevadí, něco popadalo málo. Boblíkem to nejlepší, takže 4 UFA a jednou Firefly nejlepší. Tak. A možná ještě, než se... za 600, to si děláš srandu. Ještě než tam vlítnem, tak bych nagrindil ještě nějaký power, abych se nezasekával tam dole u toho Jadu. A... můžeme nějaký Rebirty dostat? Hele, reálně možná ten Rebirth už není úplně... Počkej, jo, co Rebirth, to 10% navíc. A jo, takhle vlastně to je. Takže my reálně potřebujeme... Tohle by se hodilo. Ale bohužel jako 150 korun za to opravdu dávat nebudu. To si myslím, že je fakt jako hodně. Ale možná to bude úplně nejlepší, když to
rebirtnem a vyděláme si vlastně na větší power takhle. Vidíš, takhle už pojedeme 100. Počkej, ale tady to jede jak blázen. Ale ten rebirth je potřeba, aby jsme měli pořádně power. Hele, vyzkoušíme to, dáme 150 milionů. Dobře, 149 milionů, 490 bilionů, tady furt mluvím o milionech, oni to jsou biliony už dávno, jo. Ale mrknem, jak daleko a jak hluboko se dostaneme teď, protože my tam dáme potom ten rebirth, si myslím, a budeme se muset párkrát takhle jako zastavit. A zase jsem si nevzal ty gemy, sakra práce. Tak až se teď vrátím zpátky, to bude to první, co udělám. Tak jsme zpátky, vytěžili jsme si něco málo navíc, ale první, co jsme říkali, uděláme je to, že vezmeme ty gemy a utratíme nějakým stylem ty gemy. Pet requires můžeme si zvednout potom jednou, tady ještě walking, to už jsem si dával jednou, no nic, ale nebudem to řešit nějak moc, dáme rozhodně rebirthy, ty budeme potřebovat asi si myslím teď aktuálně úplně nejvíc a damage určitě ne, takhle bych to viděl asi na nejlíc. Já si myslím teď, že kolik máme, počkej, my se neprodali orečka, kolik bude mít? 5 bilionů, 5 neuvěřitelných bilionů, takže to můžeme krumpáč. 30 bilionů chce za dalšího. Wow, tak to je hustý. Claimnem si tady dalších 5% na ranku. A rebirthy můžeme 1000 rebirthů. OK, fajn. To beru. Já si myslím, že jako po 1000 už to bude farmit, si myslím, v pohodě. Dáme autotrain. Ukaž. Si myslím, že nás to dovede dost rychle. Hezky přeskočím. Dobrý. Tak jo, já si myslím, že tady vyfarmíme, počkej, rebirthy, kolik, že potřebujeme 5,6 milionů. Dobře, tak to rebirthneme znova. A můžeme takhle pokračovat. Zajímalo by mě, kam se úplně dostaneme, viděl bych to na nějakých takových 20 000. A pak se hejbnem dál, si myslím, že nás to posune úplně maximálně. Protože za každý rebirth dostaneme 10% power. A tady dělám rebirthy jako 1000 rebirthů najednou, což je prostě strašně moc procent. Tak dámy a pánové, my jsme zpátky po malé odmlce a myslím si, že tady těžit 4000 power na jeden hit je neuvěřitelně moc už. Udělali jsme nakonec 40 000 rebirthů, aby jsme to trošku popustili, aby se podívali dál v té hře pořádně. A s 2 trilionama my se vydáme do jámy a zajímalo by mě, kam se za ty 2 minutky budem... Počkej, ještě tady mám fast training, ještě vylepšit a myslím si, že za ty 2 minuty se dostaneme kolem těch 250 už. Takže jdeme na to, zapínám automine a jdeme na to, šup. Letíme dolů, myslím si, že dost v klidu a pohodičce. Ty základní, tu první 100, kterou už tady máme, to je úplně si myslím v suchým triku, protože už dáváme 1,6 milionu damage a tohle už nás jako vůbec nemá šanci zastavit, ani ten opal, který jsme těžili předtím minimálně 20 vteřin, tak teď jsme se skoro na něm nezastavili. Chromium pro nás už není vůbec žádný blok a my padáme dál a dál, opal zase pohodička. Cold Jade, ten už na Jadeu si myslím, že tam se ještě zastavíme, protože furt má 26 milionů a to je jako si myslím ještě pořád hodně na nás, ale tady ty základní věci, to je úplná pohodička, už jsme na nějakých 136, 7, 8, už to nestihnu ani počítat, 138 metrů právě, jsme narazili na adamantite, OK. Aluminium, zase opály, ty jsou v pohodě, to už známe. Myslím si, že těch 250 metrů není úplně ještě jakoby nahratelných. To budeme potřebovat větší rebirth. A to si myslím, že nám zajistí teď tady ten run, aby jsme si odemkli. A to si myslím, že nám zajistí tady ten run, aby jsme se dostali pro větší množství rebirthů najednou a pak to pěkně odsejpalo ta hra jako taková.
Takže to máme 962 gemů už, ještě 19 vteřin ve výsledku, teď nám jde jenom o ty gemy, nejde o ty peníze úplně tolik, taky o ně jde, ne tolik, ale ty gemy si myslím, že by nás měly dostat teď do rychlejší fáze té hry jako takový. Takže už máme jenom 3, 2, 1, tak jsme zpátky, vypneme si automine. A prodáme, schválně prodáme, zajímalo by mě, kolik z toho bude mít, nějakých, no dobře, skoro 9 bilionů, to je docela dost, ale my potřebujeme rozhodně víc Ribertů, ale jakože o hodně, jo. A more coinů ještě potřebuji. A ještě egglag, OK, vezmeme si ještě jeden egglag, bude mít větší procento na egglag. Golden chance, ještě tady můžeme vzít, to vůbec ničemu neškodí. A máme, OK, takže můžeme otevřít tady ty za 250 milionů jedno vajíčko. Nový vajíčka tady máme. Ty padnou 3. Dobře, to budou kamoni, to jsem si myslel. Tak, to budou zase kamoni. Ty brďo, astronauti. Nemám místo v inventáři. Tak, můžeme otvírat dál. Schválně, co? Legendární. Nám padnou legendární. Wow, epický rock. Nestihl jsem to dočíst, co to bylo. Tribite, tady je, ten nám nepotřebujeme. Chcem něco pořádného. Rock Gargoyle, to je fakt Pokémon, ne, tyjo. To je hustý. Tak, otevřem těch vajíček ještě pár. Dáme třeba ještě 3 točky, dáme ještě 3 točky, tady to budou zase kamoni. Jasně, astronauti ty nesmí chybět. Dáme ještě 3 točky, tohle je druhá točka a ještě dáme jednu. Ještě dáme, cannot afford, OK, takže ještě dáme takhle jednu. Tak, epický Gargoyle, super. Vezmeme pety, equipnem the best. 3000, baby crazy scientist. Takže neuvěřitelný výzkumník, ty brďo, to je super. Tak, co my budeme potřebovat? 5000 Ribertů můžeme. Takže my jdeme Ribert a jedeme Autotrain a pojedeme teď hrozný bomby, si myslím. Po 5000 to už si myslím je docela hodnota, na který se dá stavět. Pojď, jedem další Ribert. Dalších 5000, teď to pofrčí jak blázen. Koukej, už jsme zase vedle, boom, jdeme zpátky a takhle jedeme až do minimálně 4000 automaticky, kdy budeme začínat. Tak, my jsme zpátky, máme 200 000 Ribertů, máme 25 trilionů damage a jdeme se podívat na to, kam se dostaneme za ty rychlý 2 minutky. Wow, no tady to bylo úplně jasný, že to bude pohodička. Tady si myslím, že po těch 250 už to bude jako fakt v suchým triku, že nás nic nezastaví. Krom toho Jadu, i když 5,6 milionů, 5,7 milionů damage vlastně ve výsledku jsme to trojnásobili, skoro strojnásobili a myslím si, že to nás dostane teď velice, ale velice hluboko. Tak, čestky budeme potřebovat gemy, opět budeme potřebovat gemy, aby jsme mohli pořádně naházet Riberty. To si myslím, že je úplný základ teď jakoby tady v té hře. Nafarmit pořádně gemů, aby si mohl koupit ty Riberty, aby si to mohl dělat třeba po 5, po 10 tisících prostě a pak už se to farmí úplně do pohodičky, jedna báseň. Hele, minuta za náma, jsme na 200 metrech. Počkej, to byl nějaký nový blok. Emerald jsme našli, ten stojí 2,3 bilionu, jestli jsem si dobře všimnul. 2,3 bilionu, ano, tak to je hustý. Wow. Tady jenom mezi bloky to už vůbec neřešíme, tady na tom se nezastavujeme, protože máme tolik síly, že nějaký chromium, chlorophyte. Dobře, ten jako dává taky 2,5 bilionu, to je taky dost. Ten dělá ještě víc než Emerald dává ve výsledku, možná jsme ho ničili, možná snad i kratší dobu, sakra, to je divný. No,
Demonite jsme našli 9,2 bilionů coinů. Tak to je neuvěřitelný. Počkej, to dokopem to, zvládnem to. Jo, úplně v pohodě, já si myslím, že se dostaneme nějakých 270, tady se ještě Emerite, ten ještě taky zvládnem, si myslím. Pojď, ještě by to chtěl nějakou čestku. To je úplně jak na zavolání to padá všechno. Jejda mankote. Super, hele, máme 455 gemů, prodáme tady legendární demority a můžeme si koupit lepší pickaxe. A človíčka, 30 bilionů potřebujeme na lepšího človíčka, na lepšího pracanta, ale můžeme mi tady vylepšit opět nemůžeme, 640, dobře, dáme to znova. Minimálně aspoň dvakrát. Počkej, 750 bilionů potřebujeme na těch 5 minut, tak to je ještě hodně. Já si myslím, že to dáme tohle dvakrát nebo třikrát, aby jsme si nafarmili pořádně gemů a potom se vrhneme na vylepšení Rebirthu a budeme pofarmit pořádně zase power. Tak, my jsme zpátky, trošku jsme pogrindili nějaký ty gemy, jdem to vyboostit do nějakého maxima, co to půjde. Asi si vezmeme i jako more gems, jo, prostě pro nějakou budoucnost. Hele, máme teď docela pěkný kladivo, máme tady rozhodně spoustu oreček na prodej ještě. Máme tady neonit, nějaký novej, máme tady další Archiment hotovej. 30, OK. Tady si můžeme koupit za 50. Máme Wooden Smasher, takže se vracíme zpátky do doby dřevěných. To je neuvěřitelný, to je hustý. A kolik my budeme schopný teď na autominit, na autotrainingovat? Kolik máme na Rebirthu? 50 000 na Rebirth máme, jo. 5 trilionů, tak to jdem do toho. To si myslím, že bude jako hodně rychlý, jako tohle. Teď aktuálně jsme zařadili takzvaně rychlostní trojku na dvojkový fábii. Když zařadíš trojku, tak je to dost podobný tomuhle. Že raketa takzvaně vystřelí nás to zase do úplně nebeských výšin, si myslím. Ukáž, počkej, to už budeme potřebovat. Přemýšlím, kolik budeme potřebovat ve výsledku, fakt 750 000 Rebirthů minimálně, aby se dostali sem, jo. Takže náš cíl je 750 000 Rebirthů teď aktuálně. Dávám další, už nám zbývá jenom 350 000. Takže až to farmnem, budeme pokračovat. Tak, my jsme zpátky a právě jsme přeskočili na další předposlední kámen, který nám dává 12 000 power. To je už jako hustý krát, něco, milionů tisíců, nevím, teď úplně jsem z tom tracenej, ale na tohle už potřebujeme 10 milionů Rebirthů a máme 1,2 aktuálně teda. My tady dotěžíme si myslím nějakých 400 000, aby jsme se mohli posunout dál a vyzkoušíme si jak moc a jak rychle se dostaneme pod těch 250 000, teda 250 metrů, pod těch 250 metrů, protože tady to už začíná opět vypadat jako parodie na těžení. Potřebujeme spoustu gemů a potřebujeme spoustu materiálu a peněz. Já si myslím, že tady s tou rychlostí se dostaneme úplně v pohodě do té minuty na těch 250, protože jako fakt jsme se ještě nezastavili, jako vůbec, padáme rychle jak blázen. To je jako už hustý, už máme 438 gemů, máme 403 trilionů damage a máme 1,2 milionu Rebirthů. To je jako už docela dost, to jsou velký čísla už docela, si myslím. Aktuálně jsme teď na tom serveru, na kterém jsme, tak jsem třetí. A teď jsem vytěžil něco hrozně hustýho. A ani to netrvalo, ani jsem si toho nestihl všimnout, ale těch 250 metrů jsme překonali ještě dřív než do minuty. Takže za nějakých 58 vteřin jsme hitli 250 metrů a už tady těžíme nějaký sandstony. To je jako úplně neuvěřitelný, tyjo, Starium tady 15
15 bilionů, jestli jsem viděl správně. 1,5 bilionu, to mě nezajímá, Titan Emerald taky ne, už Adamite taky už mě nezajímá, to už je jako, když plivneš do moře, takzvaně Jade, Musket, nic, Basic Chest, to potřebujeme, to je jasný, to jsou gemy, ty potřebujeme, to je jasný, opál už nepotřebujeme, pojďme, UFO, UFO, 25 milionů 740 miliard, tak to je hustý. To už začíná být jako docela číselná hodnota, si myslím. 15 bilionů. 4 biliony za Sunstone, OK, to není zase úplně tolik, ale dobře, hele, uvidíme, kolik z toho bude mít z toho prodeje. 209 bilionů, tak to je na nový, nemáme, třeba půl milionu, jo, na ten nový pickaxe. Dobře, a můžem tady more coins, more damage, budeme boostit damage, asi spíš gemy boostem a půjdeme znova, propadneme se a uvidíme, kam se dostaneme ještě jednou. Já si myslím, že když takhle popadáme třeba dvakrát nebo třikrát, tak to bude úplně optimální. Takže za nějakých 6 minutek se vrátím a pak budeme ještě silnější než na začátku. Tak, my jsme zpátky, byli jsme asi takových 10 minutek pryč, máme tady něco povydělaného. Můžeme si koupit postavičku? Nemůžeme si koupit postavičku, můžeme si koupit lepší pickaxe. Bude mít Clown Hammer, kterým už si myslím budeme dávat docela dost dobrý bomby, protože vypadá hodně pěkně. Vylepšíme si tady samozřejmě More Rewards opět, ať máme víc možností růstu a zvolíme si ještě co, asi dáme ty morgemy jako ve výsledku, možná víc peněz, ještě si pinknem takhle, ale tímhle s tím vším, co jsme dneska udělali, tento díl ukončím, jelikož by byl už moc dlouhý a vidíme se při díle číslo 3, já vám děkuju za to, že jste to dokoukali až sem, děkuju vám za veškerou podporu. Prosím, subscribe na tomhle kanále vám nic neudělá, okomentujte, volajkujte, já vám moc děkuju a vidíme se zase příště. Čau!